Tak, a brýle jsou v prdeli. Dobrý den, určitě se jdete podívat na to hustý černý fáro, co tady zrovna máme. No, já se jen... No jen pojďte dál, za podívání nic nedáte. Tak tedy ano. Jedná se o Chevrolet Avalanche, ročník 2002. Motor V8, 5,3 litru. No já nevím, tady... Velký objem. Ale co? Komfortní výbava. Možná bych... Zimní kola do terénu. Ale... Ohromný výkon motoru. Víte... Automatická převodovka 4 kvalty. No podívejte se, pane. Je to horké zboží, taková auta se nám tady dlouho na place neudrží. Ale vy jste takový sympatický člověk. Co kdybych vám nabídl, řekněme, slevu 30 000 korun? Auto jak stojí a leží za krásných 350 000, jenom vaše. Co na takovou nabídku říkáte? A je to tedy vše, jak říkáte? No všem, krásné auto, to je investice. Dobře tedy, dobře. Mělo by to být přesně. Všechno v pořádku. Moc krát vám děkuji a s Bohem. A já mám ještě jedny brýle. Já jsem vůl. Vítejte zpátky u kanálu Bohemian Appliance Garage. Když byla na krku tahle herka, prodal jsem fousy, vlasy, abych měl aspoň na rohlíky, ale teď mě nezbývá nic jiného, než to prostě nějak dát dokupy. Jo, vítejte zpátky u kanálu Bohemian Appliance Garage. Jsem rád, že se zase vidíme. Samozřejmě já vás nevidím, vy mě jo. A konečně se vlastně dostávám k té fázi, kdy se začíná dělat trošičku víc na tom vzhledu toho auta. Já už jsem ho pořídil s určitou korozí. Jak vidíte, týká se to zadního podběhu, jakoby přední a zadní strany, jo, celý to prohnilý. Zadní nárazník taky nevypadá nic extra, už má nejlepší léta za sebou. Pod tím zadním nárazníkem je to taky dost rezavý, takže musím sundat celý ten plast. Takže aby se s tím nějak hnulo, tak mám připravený nový plechy, tady na tu zadní část, jo, tady dva spodní, i na ten podběh. Tohle bohužel se těžko schání, ale ještě se budu snažit to sehnat. To chce nový, protože tady to není vidět moc, ale tady je prasklej a je to tady takhle vyboulený a tady se to kvůli tomu takhle vodírá. A to asi nemá smysl slepovat, protože už je prostě starý a je v tom určitý pnutí, takže pokusím se sehnat jiný, použitý jako v dobré kvalitě, nebo prostě hold novej, akorát to vyjde dost draho z Ameriky, takže zatím jsem ještě žádný pořádný nenašel. No nicméně v první fázi nechám vyvařit odborníkem, ne mnou, nechám vyvařit odborníkem tady ten bok aspoň. A musím to proto připravit, protože aby on se sem dostal, tak tady tohleto překáží. Musím to aspoň připravit tak, aby byl schopný to během půl hodiny, hodiny maximálně tohle celý dát dopryč. Takže musím sundat tady to tažný, to samé tenhleto světýlko, který jsem instaloval na tom videu, který máte teďko tady v tom odkaze. Takže to budu muset taky nějak předpřipravit, aby šlo sundat. A no to je asi tak všechno. Prostě se pustím do práce, odzdobím tu nepotřebnou bižuterii, chytím ji někde jinde, aby tohle šlo snadno sundat během půl hodiny, aby s tím neměl starosti.
a nechám ho, ať si hraje. Tak asi jdu na to, no. Tady to tažný, musím odpojit všechny tady ty potvory, rozpojit nějak tady ten konektor, abych mohl sundat tu zásuvku. A když se pokračuje dál, tak vidíte, jak je to hezky rezatý, ale musím tohle všechno dát pryč, co je vidět na tom kovu, aby to šlo snadno odstranit. Takže musel jsem odpojit plyn, trošku to tady foukalo, než mi došlo, že bych měl zavřít multiventil tady vzadu na nádrži. Tady jsou na něm takový štelovátka, ty si musí zavřít. Pak se to tady může rozpojit. A pro jistotu jsem to zase radši spojil, protože nevím, jak moc to těsní, když se ten multiventil zavře. Tak, tažný visí na posledních 2 šroubech a teď si ho hodím na ksicht. Doufám, že to dobře dopadne. Musím to nějak vymyslet. Držím. A jdeme dolů. Jo. Tažný je venku. A poslední věc, zkusím sundat tady tu masku. Začnu touhle značkou. O, masku drží tady ty plasty. Plasty se jenom vycvaknou. Nějak. Jeden a to je všechno. Jinak oni drží tady a tady. A tady je to přidělané jenom na vrutech. Takže když sundám vruty, tak si myslím, že by to už mělo jít dolů. Krása. Tak, tady je hezký nárazník. Tady je ta díra, jak jsem říkal. Jo, tady se to rozklížilo. To už asi nikdo dohromady nedá. Tady ze spoda je takový obroušený. No, asi bych ho... No, tam vrátím dočasně, ale musím sehnat novej. Takže soudruzi, otázka za 5 bludišťáků. Je vozidlo způsobilé provozu nebo není vozidlo způsobilé provozu na pozemních komunikacích? Má vozidlo instalovanou poznávací značku? Ano, vozidlo má instalovanou poznávací značku. Vozidlo má taktéž instalováno světla pro zpětný chod. Zpátečkový světlo, zadní světlo do mlhy, zároveň vozidlo má nárazník. Vozidlo je tudíž způsobilé provozu, jenom není příliš pohledné. Tohle si nikdo nebude všímat, že? Tak to vypadá docela pěkně. No, ve zkratce. Je tady teda 8 šroubů, na kterých to drží, ty jsem namazal. Otázka, co s tímhle nárazníkem. Tady je, jak jsem říkal, bouchlej a tady podle mě je hnilej skrz. Zkusím do něj ťuknout kladivem, jestli se do něj neudělá díra. Až to bude hotový, tak to chci celý sundat a opráškovat to, teda opískovat to, nechat a do komaxitu. No, a pak to bude zase na 5-10 let v pohodě. Takže zatím. A jsou venku. Auto je zpátky, mezitím jsem to natřel alkytonem pro nějakou základní ochranu, protože ty plechy byly jen tak nastříkaný takovou základní černou barvou. Tahle hrana je tady taky vyměněná, jo, nešlo se až tady nahoru zbytečně, protože špatný byl jenom tady tenhle kousíček. Musí se to ještě zarovnat plničem a zalakovat. Tohle je teda natřený oba dva ty nový plechy alkytonem, štětkou obyčejnou, což ale stačí, protože ono to je skovaný pod těma plastama, takže tady se na žádnou krásnou malbu nehraje, hlavně je funkce. Jo, je to natřený i tady zevnitř, i tam zevnitř, to samý na téhle straně. Dále tady mám plast od Poláka, který jsem koupil na Allegru za těžký prachy, stál to asi 2000 za takovou blbost, jo. Ale já chci, aby to auto bylo kompletní. A ten přijde potom tady
sem dovnitř, jo. Takový krycí. Ale než ho tam umístím, tak za prvý musím sehnat správný šrouby, jsou taky speciální vruty. Ale hlavně musím vystříkat tady ty dutiny, jo, protože tam je to prostě holej plech, abych nějak zpomalil novou korozi, co se tam samozřejmě během času objeví. K tomu mám tady takový sprej na dutiny, nějaký vzlínací Cyrite a včetně hadičky. Ups, takže funguje to dobře, jdeme to nastříkat. Dál se pokusím povolit ty 4 šrouby, nebo 8 šroubů, co drží tady ten zadní nárazník, a abych ho mohl sundat. To bude dost voříšek, jsem zvědavý, jestli to zvládnu teďko za noc. Jdeme na to. Už. Ty vole. Kolik je? No, 7. 20 minut jeden šroub. Takže ještě 7. 7 x 2 je 14. 140 minut, tak 2 hoďky a mám to dole. Já se snad za každý promarněný den na tom autě ostříhám. Nicméně. 8 šroubů je dole. Pomohl jsem si nástroj, nějaký rázový tahovák a tak dále. Tady mi to visí jenom tak na 2. A může dolů. Aha. A jdeme. Když tak na něj koukám, tak tady je zvohnutý nahoru. Takže to budu zkusit nějak do toho praštit. Předtím vším sundám tady ty různé příchytky, tady na kabeláž, na držák SPZ, světýlka. Pokusím se sundat tady ty bych měl sundat, protože nechám udělat zvlášť a bude to celý opískovat a dokomaxit to. A zatímco je ten zadní nárazník v práškové lakovně na dodělání, ještě to bude tak týden trvat, tak tady pokračuju v amatérských podmínkách na zkrášlení toho podběhu. Ten cvár jsem přetáhl takovým tekutým cínem a pak jsem přesto dal klasický kit, nějaký stříkací tmel a teď je to pokrytý základovkou a čeká to na vybroušení a nalakování. Všechno je to v amatérských metodách, takže to asi nebude žádná sláva. Když se podíváte, tak tady je to taky celý podřený a v podstatě to auto je zralý buď na nějaký detailing, anebo celolak. Pak se tady ještě musí nasadit ty plasty, které ovšem chci nalakovat, aby to tak nějak odpovídalo těm, co tam jsou teďko nalakovaný. Tak mám to nabarvený. Není to žádná hitparáda, je tam trošku vidět struktura, ale snad se mi to podaří ještě opravit tím vrchním lakem a když tak to ještě budu rozlešťovat. Použil jsem tady, vlastně jsem si objednal od Autolaky e-shop, jo, tam se mi dá poslat vzorek. Tady je vzorek, vyřízlej vzorek originálního plechu s černou barvou. Oni si to naskenujou. Já jsem ještě k objednávce napsal, že je to tenhle ty barvy, takže buď se jim to povedlo spárovat ten sken s tou informací, anebo to tam prostě napsali, protože jsem to tak objednal. No nicméně to vypadá, že ta barva je stejná. A nakonec to stříknu tady tím 2Kčkem čirým lakem, co jsem našel v garáži, nějaký zbytek. Tak jsem tady v procesu broušení. Mám tady na brusce PET 2000, pak je tam 1000 a nakonec přijde leštící pasta. Takže postupuji tak, že to tady zmatním, tady už je zmatněný starý lák a tady mám ještě trochu vidět ten přechod, trochu dost. Zkusím ho ještě trošičku víc dostracena, aby to bylo co nejvíc jednolitý. Možná tady taky to ještě trochu potřeba vzít.
No a když se mi to nepovede, tak tohle celý vystřihnu a zapomeneme na to, že se tady něco takového vůbec dělalo. Tak tamhle na nás čeká hotový produkt. Navrch huj, zblízka fuj. Tady je krásně vidět takový přechod té barvy, fakt hrozný. Ono na tom světle, jo, když je na to přímé světlo, tak je to hrozný, když na to není to přímé světlo, tak to není tak hrozný. Je to taky dáno tím, že tady je ten starý lak a on je takový už zešedlej a nepodařilo se mi ho rozleštit do té hluboký černý, jako je ta nová. Stejný vlastně problém je tady s těma dveřma, ty jsou nově nalakovaný, když to tady ten původní panel je vidět, že je takový zašedlej. To samý, starý dveře, nový dveře. Takže podobný problém nastal tady a ono to jak prostě asi neudělám dost ztracena, jeden odstín černý a druhý odstín černý. Vždycky tady bude nějaká takováhle linka. Takže moje hodnocení je, že to prostě není nic krásného, ale je to rozhodně lepší než předtím a to auto by si zasloužilo jednou celolak. Nevím, jestli to budu já, nebo příští majitel, nebo bůh ví kdo, ale je to tak. Tady jsem ještě doinstaloval ten plastík, takže konečně je to, jak to má být. No a zítra se konečně dočkám zadního nárazníku a můžu to tady zase dát dokupy a v podstatě jezdit. Asi o měsíc později. No a je to otryskaný, opráškovaný, teda nabarvený práškovou barvou. Tady už jsem to částečně sestavil, jo, nový šrouby, protože tyhle jsem musel rozřezat. Tady kouká každý trošičku jinak, protože ty plechy úplně nesedějí, musel jsem s tím trošku laborovat, srovnat to, nicméně je to jako připravený na instalaci na auto. Když se na to kouknete, tak jako je to holt starý železo, jsou v tom vidět ty hrbolky od koroze, někde je to vidět, že to bylo bouraný, ale v podstatě to je celý skovaný plech a nebude to vidět. Tady jsem se to amatérsky pokusil svařit, ale ty sváry vypadají úplně jako originální GM sváry, jak podotknul jeden kamarád na sociální síti. Jiný komentující na Facebooku poznamenal, že tady se to mělo vyříznout asi sem, protože tady je to dost sežraný a bude to tady patrně hnít. Říkal za 2 roky, tak já jsem si dal upomínku do kalendáře a za 2 roky se sem podívám, jak to tady vypadá. Ale já vyloženě neplánuju s tím autem jezdit v zimě, nebo minimálně v zimě, minimálně na osolané silnici, protože už to má svůj věk a začíná to hnít a chce, by to vydrželo co nejdýl. Takže já předpokládám, že tady to bude držet dlouho. Je to zalitý, je to vlastně opískovaný, zalitý z obou stran tou práškovou barvou, tam na to přišla ještě zinková vrstva, takže teoreticky, i kdyby tam ta koroze byla, tak je to zavřený a neměl by tam být žádný přístup oxidačního činidla, jako je například kyslík. Teď to vrátím na auto a rozhodl jsem se, že na to nevrátím zatím ten plast, už jsem si objednal v Americe novej. Takže nejprve ho tam nastrčíme. A je tam. Teď se ho přichytím na ty hlavní šrouby. Jsem samozřejmě taky nový, protože ty starý stojí za prd. Dám na ně lepidlo na závity. Lepidlo na závity nejenže zajistí pevnost, ale zároveň zabrání pronikání koroze. Lepidlo je nějaká střední pevnost. Takže ani moc, ani málo. Takže to mám na 8 šroubech a chtěl jsem vám ukázat profesionální metodu, jak držet to v rovné poloze, protože když jsem tady tohleto neměl, tak on má tendenci takhle se sklopit. A to je vlastně hodně vidět u těch avalančů, těch vylítaných, jo. Člověk má pocit, že jsou fakt utahaný nebo co, ale ono je to asi jenom tím, že prostě tady se na to tak dlouho šlapalo, až se to povolilo a také si to sedlo. Teď vám ukážu, co se vlastně utahuje tady. Tady je vidět tyhle dva, ty musím utáhnout. A tady jsou 2, ty nejsou asi vidět.
Tak nárazník je tam. Jo. Drží pevně. Přidělám na tu bižuterii. Tohle tady přichytím napevno zase, protože s tím budu chvíli jezdit. Přidělám tažný, to už tam může zůstat zase. To ničemu nepřekáží vlastně, když se bude instalovat ten nárazník. Doufám. No a v podstatě pak máme hotovo. Takže jdeme na tu bižuterii. Takže tady se musím připojit žárovičku. Takhle. Točit. Na druhé straně to samý. Můžu tady někam zavěsit ten kabel. Někam patří tohle. Já myslím, že sem. Ano. A tohle. No, to teda nevím. Možná to patří na to tažný. Tak to ještě čas. Teď tam dám to tažný. Namontuju a můžu to dodělat. Tak teď přichází na řadu taková bžunda a to je instalace tažného zařízení. Můj plán je to chytit tady na 2 šrouby. A nevím, se tam došáhnu. A třetí tamhle, aby to jakž takž viselo na 3 bodech. Si tady připravím. Opatrně pryč. Tak, jdu pro další šroub. Tažný je tam, světlo nainstalovaný, plyn nainstalovaný. Já bych, že je to hotový a už tomu chybí jenom poslední třešnička na dortu. No, je to... Ty vado, tak to bylo... To je úplně normálně dlouhý video, ale zabralo mě natočit asi 3 měsíce. To je šílený. Ještě se podíváme, jak to hezky svítí a stáhnu světla. Tak co? Je ta SPZ-ka vidět? Tak jsou to taky bludičky, ale co, vidět to je. No a to je všechno. Zatím budu jezdit takhle. Je to barely legal, jak se říká. V podstatě je to normální, může se s tím jezdit. Jenom tady při couvání si musí dát pozor, protože tady vyčnívá tohle světýlko. Už tady chybí takovýhle kus toho plastu. Ale nárazník je plně funkční, takže když do mě někdo vjede, tak budu nasranej. Ten starý už tam dávat nebudu, protože teď jsem sem dal ten plyn, takže to bych zase musel rozdělávat. Starý sem dávat už nebudu a počkám si, až mi kontejnerem přijde novej. Dám ho do laku, do téhle černý samozřejmě, to samé tyhle plasty, co tady chybějí, tak ty dám taky do laku. A bude to zase auto radost pohledět, že? Teď já furt strkám něco do děr. Takže děkuji za sledování a snad zase někdy brzo u kanálu Bohemian a Plants Garage. Ticho! Ticho tam! Ty se natáčí. Co to plácám, ty vole? Co to plácám? Moment.